Letos poprvé se v Týnci uskutečnila olympiáda na podluží. Předškoláci a žáci prvních a druhých tříd základních škol se na den osvobození sešli na místním fotbalovém hřišti, aby si společně zasportovali a předvedli své dovednosti rodičům. Ty nabyli během uplynulého roku pod vedením trenérů v rámci projektu Školy na podluží sportují. Úkolem Matýho je zůstat co nejdýl přilepený k té podlaze. Tomu trávě. Můj úkol je převrátit na druhou stranu. Můžeš začít, Matý? No pohoď, nevrce. Jsi přilepený, Matý. Nápad je to náš společný k lidi, kteří vlastně mají na starosti školy v pohybu, co jsme vlastně začali dělat u toho 1. září. My jsme chtěli udělat si nějaký vyhodnocení nebo výstupní kontrolu, jak se říká, toho, co jsme za toho 3/4 roku s těma dětma se snažili dokázat a hlavně to představit rodičům, aby věděli vůbec, o čem to je nebo co to je a proč to ty děti dělají a jak to dělají. Odkud všude děti jsou? Tak je to Lanžot, Tvrdonice, Kostice, Týnec, Moravská Nová Ves, Hrušky, to si myslím, že jsem vyjmenoval všechny vesnice a městečka, které jsou tady přítomny. Jsou to předškoláci a jsou to děti prvních a druhých tříd základních škol. Ta náplň tady toho cvičení jsou tam hlavně pohybové hry, míčové hry, úpolové sporty, gymnastika, atletika nebo základy atletiky a samozřejmě nějaké obratnostní věci a takový ty základní prostě pohybové úkony. Pravidla nemáme vůbec žádná, je to spontánní, my potřebujeme nebo chtěli bychom, aby ty děti prostě ze sebe dostali to, co v nich je, aby prostě se nedívali doleva doprava, že o něco soutěží, mezi někým soutěží, ale prostě se předvedli tady to, co opravdu oni chtějí dělat a hlavně ukázali se svým rodičům, jak to dělají. Ramena, nos, uši, vlasy, ramena, a kde máte ramena? Ramena, kolena, ramena, bříško, vlasy, klobouček. Super! Projekt Školy na podluží sportují funguje ve školkách a školách od 1. září. Po celou dobu tréninky s dětmi absolvují také jejich učitelky a ty samozřejmě nemohly chybět ani na olympiádě. Tento projekt je úplně super, protože děti mají rádi pohyb. A v dnešní době je to strašně důležité a chodíme vlastně cvičit školka v pohybu a děti strašně to baví s trenérama, pozbuzování, různé ty soutěže, disciplíny, mají to strašně moc rádi. A jaké dojmy máte prozatím z dnešní olympiády? No, nejdůležitější je to počasí, že úplně dneska úplně vyšlo, je to perfektní, protože včera jako byl vítr a perfektní organizace, jakože to je prostě všechno nachystané, stanoviště označené, trička máme krásné, děti jsou úplně nadšené, rodiče si myslím, že taky. Myslím si, že je to dobrý projekt, děti mají aspoň víc pohybu, můžou tady být spolu vlastně na čerstvém vzduchu, hýbat se, baví je to a i ty vlastně hodiny navíc toho tělocviku ve škole jsou super. A jak se podle vás dnešní olympiáda vydařila? Myslím, že počasí nám vyšlo, takže na jedničku. Organizuje to fotbalový klub mládeže Podluží, samozřejmě to pod záštitou fotbalové asociace České republiky, která vlastně tady ten projekt rozjela, školy v pohybu, takže my jsme to chtěli zdokonalit nebo posunout to dál a udělali jsme tady tu olympiádu pro ty děti. A zeptám se, jak se spokojení s účastí, jak se zhruba pohybují čísla? Tak ty čísla jsme milé překvapení. Na začátku, když jsme sbírali vlastně tady ty seznamy, tak jsme tam měli nějakých 180 dětí. Dneska, co máme spočítané, tady je asi 165 dětí, takže maximální spokojenost, protože samozřejmě nemocí a různé výlety to taky ovlivní, ale klobouk dolů před rodičema, že ty děti přivedli a že ty děti chtěli vlastně na tu olympiádu vůbec jít. A plánujete pokračovat v olympiádě, bude i další ročník?
musíme si udělat nějaké vyhodnocení, nějakou zpětnou vazbu a pokud bude zájem ze strany rodičů, škol, tak v každém případě to uděláme i další rok možná, nebo možná už na podzim. Změníme samozřejmě místo, aby jsme to trošku kolovali ty místa, takže dneska to bude v Týnci, příště to může být v další vesnice, ale určitě to budeme chtít zopakovat, pokud o to bude zájem.